Ahoj, já jsem Katie a vítám tě u mého dalšího videa a dneska to bude Ask číslo 2. Nebudu to dál okecávat, otázky jste mi mohli psát do bublinky na Instagramu, takže pokud mě nesledujete na Instagramu, tak mě určitě sledujte, jelikož tam budou většinou nějaký věci, co se budou týkat videí. A jdeme rovnou na Ask. A začnu teda první, co tady mám. A to je, prožila jsi někdy šikanu? Tak naštěstí, prožila? Prožila jsi si někdy šikanu? Prošla spíš, no to je jedno. Tak ne, šikanu jsem nikdy nezažila. Nic takového si nepamatuju, takže myslím si, že ne. Zajímavá otázka, proč se jmenuje zrovna Katie KK? Jakože proč tam je to KK? Tak to možná bude zajímat víc vás, nebo teď si možná říkáte, no jo vlastně, proč ona tam má to KK? A je to z toho důvodu, že jsem se chtěla jmenovat jenom Katie. Jinak moje přezdívka celkově jak vznikla, jsem se už dávno říkala, jak to jednou budu vysvětlovat. Tak když jsme byli malí, tak jsme s babičkou jezdili na dovolenou a ona mi vždycky říkala Katy. A jelikož já jsem originální člověk, tak jsem nechtěla mít K a T tvrdý I, tak jsem si udělala Kathy. K a T H I. Pamatuju si, že mám ještě náramek, který mi dělali v Maďarsku. A oni tam napsali KHATY, asi nějak z maďarštiny to má jakože KH hned na začátku, nevím. A vím, že mám ten náramek, ten nevím, kde teď mám. A jelikož Katy bylo obsazený na Instagramu, ale mě jsem si říkala, že to takový tvrdý, že by mi každý třeba říkal Kathy, teď to někdo čte Kathy, tak nevím, co je lepší, ale že to je Katy, ahoj Katy, to je takový, přišlo mi takový divný, tak jsem to změkčila na Katie, jakože je tvrdý i na IE, a jelikož to bylo obsazený a moje příjmení začíná na K, tak jsem udělala Kathy KK. A takhle vzniklo v podstatě moje přezdívka. Dlouho jsem přemýšlela, jak bych se jako pojmenovala, a takhle jsem teda přišla s mojí přezdívkou a asi mi taky zůstane. Cvičíš doma, i když máte tělák? No tak jelikož máme v pátek dvouhodinovku tělocviku a v pátek mám volno, tak v ten den necvičím, ale jinak normálně cvičím, jako během týdne. Nevím, tělák zrovna mi přijde takový, jakože bych nepovažovala za nějaký náročný sport. Tvoje oblíbené knížky. Na moje oblíbené knížky jsem si teda přinesla. A první je Noční lov, kterou jsem dostala k narozeninám. Už jsem ji teda dočetla a miluju toho autora, miluju Roberta Brinzu a jeho všechny knížky. Teď nevím, jaký všechny mám, ale vím, že mi chybí nějaký. Myslím, že asi dvě. Napsal teda Temné hlubiny, ty nemám. Myslím si, že od ním mám všechny knížky, kromě nějak dvou, ten první díl a asi třetí nebo tak nějak. Už nemám ty Temné hlubiny, ale četla jsem už asi dvě nebo spíš tři, bych řekla. Jo, už jsem přečetla tři díly. A miluju tyhle knížky a já celkově miluju detektivky, když tam někoho zabijou a pak to vyšetřují, takže to je úplně pro mě. A když už jsem říkala o těch detektivkách, úplně přesně si nepamatuju, o čem tahle knížka je, ale jo, vlastně to bylo, a nebudu to tady říkat, ale o maminkách a o dětech, a to je Maminčin mazánek. Tu jsem taky četla někdy už minulý rok na dovolený a úplně zbožňuju tu knížku, moc se mi líbila a zase opět, je to na hororový způsob a hororový způsob já mám asi ráda. Nemám ráda nějaké sladké romantiárny, ani nějaký komedie, ani žádný, a už vůbec ne nějaký ty sci-fi, že tam jsou nějaký mimozemštěny. Ty mě tak nezaujmou jako třeba detektivky, jinak když se kouknu dozadu, tak ještě tam vzadu, není to vidět, ale Dívky ve vodě od Victoria Jenkins. Dívky ve vodě, tak už jsem taky četla, ta byla superová. A pak ještě Deník Bridget Jonesové, ten jsem taky četla jeden díl. Jo, myslím, že jsem četla Dítě Bridget Jonesové a ta se mi taky moc líbila. Takže už jsem přešla na tu četbu spíš pro ty starší. Dřív jsem třeba měla ráda, pokud jste mladší, tak určitě Deník Poseroutky, Deník Mimoňky, knížky od Zohly, ty bych si teda přečetla i teď, protože to je srdcovka. Jako Deník Mimoňky, Deník Poseroutky, mám snad všechny díly, teď mi chybí nějak ty poslední a už si říkám, že už to kupovat nebudu, že ta autorka už mi přijde, že už ztratila takovej ten nápad nebo takový to kouzlo, že už to nemá. A zároveň už je mi 16, tak už mě to nějak přestalo bavit a radši se vrhnu na Roberta Brinzu
nebo na Sarah Flint. Takže určitě, pokud chcete přečíst nějakou takovouhle knížku, tak doporučuju, hlavně pokud máte rádi hororovky. Jak se staráš o svou pleť v létě a jak v zimě? Ups. Absolutně jako nijak speciálně, já nerozlišuji, jestli je léto nebo zima. Co dělám, že se starám o svoji pleť? Jako můžete vidět, že třeba nemám nějaký pupínek, ale vím, že teď tady se mi často dělá, třeba vypadám jak indická princezna, ale to jen už se mi dlouho neudělalo, určitě to zaklepu, ale jinak jak se starám o svou pleť, no tak ráno si ji někdy umyju vodou, někdy si dám nějaký krém na večer, někdy si dám masku, ale nějak jako, že bych to měla nějakou rutinu, to ne. Není takový to, že večer se takhle projíždím tím forem ani nemám. A no, nějak moc se o tu pleť nestarám, nekladu na nějak důraz a myslím si, že je to takový, že čím méně na toho patláte, že tím lepší tu pleť máte. Samozřejmě, že záleží na genetice, protože každý máme ty predispozice jiný. Někdo bude mít horší pleť, někdo ji bude mít lepší a to si myslím, že můžete ovlivnit hlavně nějakýma kvalitníma produktama a hlavně stravou. Myslím si, že strava a stres na tom dělají hodně a upřímně si myslím, že třeba ten pupínek tady, co se mi vždycky dělal, že už se mi nedělá díky tomu, že se stravuji mnohem líp a že moje strava je taková pestřejší, plná vitamínů a nechybí mi nic. V podstatě troufám si říct, že mi nechybí třeba nějaký vitamíny, protože jim hodně ovoce, hodně zeleniny a nevynechávám ani nějaký maso, bílkoviny, tuky, sacharidy, nic, takže myslím si, že na o stravu taky hodně jde. A doporučila bych vám, co bych vám doporučila na pleť, pokud tý máte nějakou špatnou, tak určitě strava, nestresovat se, pít víc vody a podobně. Je lepší jíst před cvičením nebo až po cvičení? Já jim před cvičením i po cvičení, takže nevím, jak to úplně myslíš. Já si dám většinou tak, snažím se minimálně hodinu mít nějaké jídlo před cvičením. Většinou to bývá oběd přes týden, přes školní týden a o víkendu to bývá ráno po snídani. A pak si dám, buď o víkendu si dám oběd po cvičení, anebo si dávám pak večeři ve všední den, když chodím do školy. Jinak, když chodím do školy, tak mívám tak hodinu, dvě před tím cvičením jídlo, o víkendu taky nějak hodina a pak mívám tak asi po hodině večeři, takových 30 až 60 minut potom mívám večeři a myslím si, že byste neměli vynechat ani předtím, ani potom, jelikož potřebujete energii předtím, abyste ten trénink nějak prostě měl nějaký efekt. Když tam přijdete a budete úplně bez energie, úplně unavený, tak asi tak ten trénink nějak nedopadne moc dobře, bych řekla. Zvedne začínku, tam vám upadne a můžete jít domů. A potom po tréninku taky doplnit zásoby, aby ty svaly všechno se zregenerovalo. Já na tohle nejsem úplně odborník, každopádně určitě jídlo před i pod bych pod. Jídlo před i po bych určitě zahrnula. Jaké máš Apple Watch a jsou vodotěsné, chtěla bych si nějaké koupit. Na tyhle hodinky mám nespočetně otázek denodenně. Fakt každý den mi přijde aspoň jedna zpráva, co máš za hodinky, jakou máš sérii, nebo jestli jsi spokojená a takhle. Ne, nevadí mi to, klidně se ptejte, ale když už obě zpovídáte třeba na 5 zpráv za den, tak už je to takový jako divný, že si to třeba nikdo ještě nevšiml. Mám teda Apple Watch Series 3, stříbrná barva, originální ten pásek, 38 mm, na tom mám ochranný sklíčko a jak se ptala slečna, tak ano, jsou vodětěsné. Tam zapnete nějakou kapičku a neměly by se poruchat ve vodě. Musíte teda zapnout tu kapičku, pak to nějak zatočíte tím kolečkem, co tady je takhle na straně a ta voda z toho vyjde. Zkoušela jsem to v bazéně, zkoušela jsem to v moři a zatím žiju, takže věřím, že jsou vodětěsné. A jinak o mojich hodinkách, tady o těch, plánuji natočit ještě nějaký samostatný video, protože myslím si, že na to otázek je celkem dost a to by bylo, jak říkám, to je na samostatný video, ne takhle na ask. Jak se vám přenést přesto, že si země dělají srandu kvůli hubnutí nebo cvičení? První věc je rozdíl mezi cvičením a hubnutím. Cvičení nerovná se hubnutí. Jo, na to bacha. Když řekne, že cvičíš a někdo ti řekne, a proč se snažíš zubnout, když jsi tak hubená, tak
Ne, cvičení není to, že se člověk nemusí cvičit, protože se snaží zhubnout. Člověk může cvičit, protože chce buď nabrat svaly, chce hubnout, chce si udržet postavu, anebo mu to prostě dělá radost. Jsou různý důvody, proč člověk cvičí a není to jenom hubnutí. A co se týče tohodle, tak je to těžký, ale myslím si, že to přijde časem, kdy ti názory budou jedno. Já jsem to měla stejně, když jsem v devítce cvičila, tak když se někdo zeptá, jestli cvičím, tak jsem byla jako, že no ne, necvičím, přijde se doma cvičila. A bylo mi totiž nepříjemné, aby se někdo jako rejpal v tom, jako že proč cvičíš a takhle. Prostě mi to bylo nepříjemné, že se mi budou smát a teď je mi to jedno. A myslím si, že to fakt přijde tím časem, když se v tom najdeš, když víš, že tě to baví, že tě to naplňuje, že vidíš výsledky. Já si myslím, že to sebevědomí získáš děláním třeba tím cvičením, nebo když budeš vidět ty výsledky a začneš si v tom víc věřit, tak pak to přijde samo. Takhle radou, jako co dělat, bych neřekla, ale když ti někdo bude říkat, jež ty si trapná, že cvičíš, tak může říct něco jako, na rozdíl od tebe nesedím celý den na zadku u počítač a dělám něco pro svítilo, něco takovýhleho. A někdo, když ho tak odpálkuje, když to řeknu, tak pak dá třeba pokoj a už nebude do vás nějak rýpat. Tady to je velice zajímavá otázka. Vadí, když si dám třeba hodinu předtím, než jdu spát, například ovoce, když tak na pizzu je nejlepší? Prosím vás, nějaký to už je dávno vyvrácený mýtus, že když si dáte jeblíčko před večeří, tak z toho nepřiberete. A celkově, když si dáte cukry nebo sacharidy, jako cukry budou jako ovoce, tak když si dáte sacharidy po nějaký třeba po 4. hodině, nepřiberete. Já jsem si minule dala mandarinku k večeři, vypadám úplně stejně, někde nemám prostě o 5 kilo nějak větší pupík. A ne, opravdu nepřiberete po ovoci, který si dáte večer. Pokud vám vyhovuje slaná snídaně, dejte si třeba k snídaní vajíčka se zeleninou a k večeři si dejte sladkou ovesnou kaši. Záleží, jak vám to vyhovuje. A opravdu nepřiberete a nevadí to ničemu. Proč by to mělo vadit? Přemýšlela jsem o rozdíle mezi dietou a zdravým životním stylem. Tak co je dieta? Dieta je to, co já si myslím, že je špatný a určitě nepodporuji. Proto vám vždycky radím, dělejte postupné změny a postupně změňte svůj životní styl. Zdravý životní styl je něco udržitelného. Je to, že v podstatě bych řekla, že to je to pravidlo 80/20, kdy se snažíte jíst 80% zdravé potraviny, ty třeba nespracované, a 20% si dopřejete třeba ty nezdravé, ty zpracované potraviny. Může to být víc trochu, může to být trochu míň, záleží, jak vám to vyhovuje. A zdravý životní styl je pro mě něco, co vás nijak neomezuje, nepřikazuje vám to třeba jako melounová dieta, prostě jeste melon. Od rána do večera jeste melon. Co to je? Jako to je dieta, to je nesmysl v podstatě, jak jako mi neříkejte, že někdo získá svoji postavu snu tím, že bude jíst od rána do večera melon celý měsíc, pak stejně ta dieta skončí, to je důležitý u diety, dieta skončí, vy začnete jíst staré jídla, ty mekáče, snění donutí, k obědu si dáte zdravý zeleninový salát a na večeři se nacpete pizzou a ještě si dáte popcorn s Coca-Colou. A to je dieta, ta vás nic nenaučí. A myslím si, že kdybych to měla tak nějak shrnout, tak dieta je krátkodobá, většinou neúčinná, účinná většinou tak na chvilku, pak to naberete zpět, nejspíš nastane jojo efekt. Zároveň bych řekla, že je nenaučná, že vám nic nedá. Vy si vždycky, když budete pak chtít zlepšit postavu, tak jenom začnete jíst třeba melon nebo polívky, nebo nebudete jíst třeba pečivo, nevím, tohle je dieta. Zatímco zdravý životní styl vás něco naučí, naučí vás, co byste měli zařazovat, co byste neměli zařazovat tak moc, co jíst, co nejíst. Zároveň je to udržitelný stav, můžete si totiž dopřát i to, co máte rádi, nemusíte jenom prostě jíst jenom ten meloun. A to by byly tak nějak asi ty dva body, myslím. Zdravý životní styl určitě, pokud chcete mít krásný, pokud chcete mít krásnou postavu, cítit se fajnově, tak radši zvolte ten zdravý životní styl, dělejte postupné změny, než že najednou prostě ze dne na den vyřadíte sladké nápoje, všechny sladkosti, začnete cvičit hodinu denně, pětkrát týdně. To vám nevydrží, podle mého. Samozřejmě záleží, jak je každý odhodlaný,
A je podle mě lepší přejít z nezdravého na zdravý životní styl, než z nezdravého začít držet dietu a pak jít znova do nezdravého. Asi tam slyšíte i ten rozdíl. Poslední dvě otázky. A ta první je, jestli jsem z Prahy, tak bydlím fakt kousek od Prahy. Bydlím ve Středočeském kraji. Takže ano, musím všude dojíždět a bydlím na vesničce. A poslední otázka, co si dáváš v restauracích, pokud někam jdete? My moc do restaurací nechodíme, byli jsme minulý rok asi v říjnu na tátovi narozeniny, myslím, nebo na tátovi narozeniny, pak na mamky, tak jsem si dala to, co mi přišlo jako zdraví. Já nevím, jak to jinak popsat, byli jsme v čínský restauraci, to čínský restaurace miluju, a tam si vždycky vyberu třeba rýže s nějakým restovaným masem se zeleninou, a pak minula jsem měla snad těstoviny se žampiony a vyberu si. Prostě myslím si, že všude si jde vybrat nějakou tu zdravou variantu a nemusíte si dát jenom smažák se smaženýma hrnulkama a tatarkou. A to by bylo pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám můj druhý ask líbil. Pokud jo, tak mu určitě zanechte like. Pokud máte nějakou otázku, co nebyla zodpovězena, tak bude třeba v dalším videu. Nebo mi napište do komentáře, já vám na ní zkusím odpovědět. A uvidíme se teda u dalšího videa. Tak ahoj!